ráno. Dobrý den. I didn't hear you. Good morning. Dobré ráno. Yeah, it's nice to be with you. Thank you for coming. Jsem rád, že jsem mezi vámi. Děkuji, že jste přišli. Thank you for letting me preach and share God's truth with you today. A že můžu teď kázat a dělit se s vámi o Boží pravdy. I bring you greetings from the church in Long Island. Přináším vám pozdravy ze sboru na Long Islandu. We are excited. We have grown by about 5 or 6 new people. Jsme moc rádi, že se náš sbor rozrostl o 5 nebo 6 nových lidí. We have about 4 non-Christian men who come consistently. A další asi 4 nevěřící přichází pravidelně mezi nás. It's exciting to see God do some things in the church. A je to úžasné, když vidíme, že Bůh v církvi pracuje. We pray for you each week. Každý týden se za vás modlíme. And we're thankful for our partnership because we help you as you help India. A jsme za naše partnerství vděční, protože tak jako pomáháme my vám, tak vy pomáháte v Indii. I don't know if you've been to Long Island, but it is about 180 kilometers long. Nevím, jestli jste někdy byli na Long Islandu, ale je asi 180 kilometrů dlouhý. Queens and Brooklyn, part of New York City, make up part of the island. A Queens a Brooklyn, které vlastně jsou součástí New Yorku, tak jsou na tom ostrově. But we say Long Island is Nassau County and Suffolk County. A dělí se, Long Island se dělí na 2 části. So I'm about an hour east of Kennedy Airport, John F. Kennedy Airport. Já bydlím asi hodinu východně od letiště Johna Kennedyho. Where I live, there are about 2.5 million people, about 6 million on the island. So. A na celém ostrově bydlí asi 6 milionů lidí a tam, kde bydlím já, asi 2,5 milionu. I think as with Prague, most have no interest in God. So. Sorry? As with Prague, most have no interest in God. Most people, yeah. Stejně jako v Praze, tak většina lidí se vůbec o Boha nezajímá. Let's look together at God's truth and see if we can grow. Tak se pojďme společně podívat na Boží pravdy a vyrůst. All of us share many things in common. My všichni máme hodně věcí společných. But one of the things that we share in common is each of us have been hurt. A jedna z těch věcí je, že každý z nás už byl zraněný. Someone has lied to us. Někdo nám lhal. Someone has used us. Někdo nás zneužil. Someone has cheated us. Podvedl nás. Maybe you suffered divorce. Možná, že jste si prošli rozvodem. Maybe you have a teacher that's cruel. Možná jste zažili zlého učitele. A boss who is brutal. Nebo šéfa. And all of us hold within our heart hurts and pains. A všichni si v srdcích neseme zranění a bolest. And many times down inside is unforgiveness. A někde hluboko dole je neodpuštění. Ale we're called to be followers of Christ. My jsme povoláni k tomu, abychom následovali Ježíše. And to forgive. A odpustili. Is absolutely tough. Ale je to hrozně těžké. It costs a lot. Hodně to stojí. It's very difficult. Je to náročné. We build in our hearts anger. A tak se v našich srdcích kupí hněv. Resentment. Sebelítost. Bitterness. Hořkost. Pain. Bolest. And hurt. A utrpení. We don't like what someone has done to us. Nám se to nelíbí, co nám druzí dělají. But God says, ale Bůh řekl, we need to forgive other people.
že potřebujeme odpustit That's lidem. step one. I have to forgive other people. To je první krok, odpustit druhým lidem. But then step two, Ale v druhém kroku I have to absorb that hurt and transform it. musíme přijmout tu bolest a proměnit ji. And that's not very easy. A to není jednoduché. Bitterness, anger, hurt, pain, Hořkost, hněv, bolest. they're easy to deal with. They're easy in my heart. They live in my heart. Jsou usídlené v našich srdcích. And most of us find it very difficult to forgive. A většina z nás, pro většinu z nás je velmi těžké odpustit. Let's take your mobile and let's turn to Matthew chapter 18 in your Bible. Vydejte si své Anybody bring a mobily, Bible? nalistujte si Jedna, Evangelium Matouše 18. dva, kapitolu. tři. Kolik z vás má tady Bibli? Mobile. Mobil. Matthew 18. Matouš 18. kapitola. Let's learn what Jesus says to us as his followers. Podívejme se, co nám Ježíš říká jako svým následovníkům. Let's read 21 and 22. Matthew 18, 21, 22. Evangelium Matouše, kapitola 18, verš 21 a 22. Tehdy přistoupil Petr k Ježíšovi a řekl mu: Pane, kolikrát mám odpustit svému bratru, když proti mně zhřeší? Snad až 7krát? Ježíš mu odpověděl: Pravím ti, ne 7krát, ale až 70krát 7. 3. Hansa, I'm going to forgive you 3 times. Já ti odpustím 3krát, Because I'm good, ale protože jsem tak dobrý, I'll do 3 more. tak přidám 3 I'll add 1 for good measure. a ještě jeden navíc. Yo, that's good. The law basically taught forgive someone 3 times. Zákon praví odpusti 3krát. Isn't that great? I like to keep in my mind a list. You did something to me. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest. Bam! Já si v mysli rád dělám takové seznamy těch všech hříchů, kterým mi se někdo prohřešil. Think about forgiveness. Když myslíme na odpuštění, I don't want to forgive. I do not want to forgive. já nechci odpouštět. And then we say, God, look what Hansa did to me. And you want me to forgive Hansa? No! A říkám, Bože, podívej se, co mi udělal. A ty chceš, abych mu odpustil? Ne. And then we say, God, it's not fair. A pak říkáme, Bože, to není fér. Why should I forgive him? Proč bych já mu měl odpouštět? He called me fat. On mi řekl, že jsem tlustý. I will get you. Já si tě počkám. Jesus talks about forgiveness. Ježíš mluví o odpuštění. Peter was like, wow, 3, yeah, wow. Petr se choval takhle. Let's read what Jesus says. Verse 22, verse 23, 24. A co na to Ježíš? Verše 23, 24. Verše 23, 24. S královstvím nebeským je to tak, jako když... Moment. Do you know this story? Znáte ten příběh? How many? I'm going to ask you. Can you raise your hand? How many of you know this story? Kolik z vás zná ten příběh? You don't know this story? Ty to Do you know neznáš? this story? Okay. DK. Super. We'll just talk about it, but since you know it, I feel much better. Okay. Teď Good. cítím se mnohem líp, Okay. když vím, že to znáte. S královstvím nebeským je to tak, jako když se jeden král rozhodl vyžádat účty od svých služebníků. Když začal účtovat, přivedli mu jednoho, který mu byl dlužen mnoho tisíc hřiven. Well, big debt. Do you know how much the debt is? Umíte si to představit?
$1 trillion. 1 bilion amerických dolarů. Trillion American dollars. 1 bilion amerických dolarů. You have billion, we have trillion. Vy máte bilion. So it's bigger. Takže pro nás je to zní ještě víc. And when Jesus said that, everyone went like, a když to Ježíš řekl, tak všichni udělali tohle. That's a wow. Let's read the next verse. 25. Verš 25. Protože mu je nemohl vrátit, rozkázal ho Pán prodat i s ženou a dětmi se vším, co měl, a nahradit ztrátu. This was common in the day. If you couldn't pay, they would throw you in prison. Tehdy to bylo běžné, že když jste nemohli zaplatit, tak jste šli do vězení. You do not know this story, do you? Vy neznáte ten příběh, viď? You don't know it, do you? Neznáte ho. Because when Jesus told this story, protože když Ježíš ten příběh vyprávěl, and the man fell down and said, "Please, I will forgive you everything. I will pay it back." Tak když tam bylo o tom, že ten muž padl na kolena a prosil, já ti všechno zaplatím. 26. Jak to je ve verši 26 and 27. A 27. Tomu ten služebník padl k nohám a na kolenou prosil, měj se mnou strpení a všecko ti vrátím. Pán se ustrnul nad odním služebníkem, propustil ho a dluh mu odpustil. You don't know. Neznáte to? You don't know. Neznáte? He fell on his knees. He said, I'll pay you back. Padl na kolena a říkal, já ti to všechno vrátím. Do you know what he just said? Slyšíte, co teď řekl? If you make 15 American dollars in 1 hour. Pokud byste vydělávali 15 dolarů za in 1 hour, za hodinu, for every hour you work, it would take you 1 million or 1 billion. Tak ten 1 bilion 333 million. It would take 420,000 lifetimes. Tak by to bylo 420,000 životů. 420,000 lifetimes. 420,000 životů. When Jesus told the story, everyone, no way! They would laugh. Když Ježíš ten příběh How vyprávěl, stupid to think that the man would say, please, I'll pay you back. Tak se všichni smáli a říkali, ten je teda hloupý, jak to může říct, že to vrátí. Everyone that heard the story laughed. Všichni se smáli. Can you imagine going to the bank and say, I will pay you back $1 billion? Umíte si představit, že byste přišli do banky a řekli, já vám ten bilion zaplatím. Just give me a little bit more time. Dejte mi jenom trošku času. Já to vrátím. Could you pay it back? Mohl bys to vrátit? Could you pay it back? Could you pay it back? Mike, you could pay it back, couldn't you? Yeah, sure, easy. The story here says one thing. Ten příběh říká jednu věc. There is a debt that must be paid. Je tady dluh, který je potřebné zaplatit. And you cannot pay it. Ale není to možné. It is impossible for you to pay. Nemůžeš to zaplatit. The master said, I will forgive you. Ale Pán říká, já ti odpouštím. So let's read a little bit further. Let's go 28, 29. Tak pojďme dál, verš 28 a 29. Sotva však ten služebník vyšel, potkal jednoho ze svých spoluslužebníků, který mu byl dlužen 100 denárů. Chytil ho za krk a křičel, zaplať, co si dlužen. Jeho spoluslužebník mu padl k nohám a prosil ho, měj se mnou strpení a zaplatím ti to. You owe me money. Dlužíš mi peníze. Pay me back. Pay me back. Zaplať. Where's my money? Kde jsou moje peníze? It's 3 months worth of work. To je asi tolik peněz, kolik by vydělal za 3 měsíce. 3 months worth of work and he was forgiven 420,000 lifetimes. 3 měsíce a jemu právě odpustili 420,000 životů práce.
Let's read to the end of the chapter. Let's read the rest of the story. Tak dočteme si ten příběh. Maybe you don't know it, maybe you do, I don't know, but you didn't respond. Možná, že to znáte, možná ne, ale nijak jste nereagovali. On však nechtěl, ale šel a dal ho do vězení, dokud nezaplatí dluh. Když jeho služebníci viděli, co se přihodilo, velice se zarmoutili, šli a oznámili všechno svému pánu, co se stalo. Tu ho pán zavolal a řekl mu: služebníku zlý, celý tvůj dluh jsem ti odpustil, když si mě prosil. Neměl ses také ty smilovat nad svým spoluslužebníkem, jako jsem se já smiloval nad tebou? A rozhněval se jeho pán a dal ho do vězení, dokud nezaplatí celý dluh. Tak bude jednat s vámi i můj nebeský Otec, jestliže ze srdce neodpustíte každý svému bratru. You and I are to forgive. But the hard part is, Jesus says you're to forgive from your heart. Máme odpustit, ale těžké na tom je to, že máme odpustit z celého srdce. I have 2 sons. Mám 2 syny. Maybe you know Robert. Možná, že Roberta znáte. But when they were little boys, a když byli malí, they would fight tak se často prali. And I would grab them and break them apart. A já jsem je vždycky rozdělil. Apologize to your brother. A říkám, omluv se svému bratru. Sorry. Promiň. Then I'd say to him. A řekl jsem tomu druhému. Apologize to your brother. Omluv se. Sorry. Promiň. Do you think they meant it? Were they serious? Myslíte si, že to mysleli vážně? Was it like, oh, please forgive me, I'm so sorry that I hurt you? Zdálo se vám, že jste slyšeli, prosím tě, promiň mi, že jsem ti ublížil. The little words. To byla jenom slova. I'm sorry. Je mi to líto, promiň. Sorry. Promiň. You hurt me. Ty jsi mi ublížil. Forgive me. Já tě odpouštím. What was that? Co to bylo? Jesus was taken to be crucified. Ježíš byl ukřižován. And Luke says they took him. A oni ho vzali. And they crucified him. A ukřižovali. And Jesus said, Father, forgive them. A Ježíš říkal, Otče, odpusť jim. For they do not know what they are doing. Protože oni nevědí, co činí. These were the executioners. To byli popravčí. These are the people who willingly said, I want to kill Jesus. Kteří vědomně řekli, já chci zabít Ježíše. And there we see the heart of Jesus. A pak tady vidíme Ježíšovo srdce. From his heart, hanging above the earth, he says, Father. Který ze svého srdce, když tam visel, tak říká, Otče. What would you say? Co byste řekli vy? Get an Uzi and kill them all. Right? Všechny je znič. Father, drop a bomb on them. Hoď na ně nějakou bombu. But the heart of Jesus says, I love to forgive. Ale Ježíšovo srdce říká, já chci odpustit tobě, vám všem. And Jesus says, Father, forgive them. A říká, Otče, odpustím. If Jesus is willing to forgive people who willingly killed him, pokud Ježíš byl ochoten odpustit lidem, kteří ho vědomně zabili, he's willing to forgive you. Tak je také ochoten odpustit tobě. Forgiveness. Odpuštění. What is forgiveness? Co to vlastně znamená? It is a personal act to release the one who hurt me. Je to osobní skutek, rozhodnutí osvobodit ty, které se vůči mě provinili. It's the personal act where I refuse to collect or get even with them. Rozhodnutí, že odmítám refuse what? Refuse to get even. Že odmítám jim to vrátit. 2 levels. Jsou 2 roviny. Level 1.
První, I choose to forgive you. I choose to let you go. I choose to forgive you. já se rozhodnu vám odpustit, osvobodit vás. That is not easy. To není jednoduché. It costs. Něco to stojí. It's difficult for us. Je to pro nás But náročné. that's what Jesus did for us. And so step one is we choose to forgive somebody else. Ale to, Ježíš to po nás chce, takže to je první krok. Step two, Druhý krok. I choose not to live in that anger. Já se rozhodnu, že nechci žít v tom hněvu. This is past. Toto je minulost. This is present and future. Toto je přítomnost a budoucnost. The reality is, I did this. I chose to forgive you, Hansa. A toto jsem opravdu udělal. Rozhodl jsem se ti odpustit. That was a fact. To je fakt. The reality is that now I have to continue to do it because Satan wants to bring it to my mind. And I have to do it over and over and over again. A další fakt je, že já jsem to odpuštění bylo i uvnitř a musím to dělat stále znovu. We love to remember what people did to us. Rádi si vzpomínáme na to, co nám druzí udělali. On your mobile with your Bible, do you also have gallery? A také, kromě Bible máte v mobilu i fotky? Wow. Look at my pictures. Podívejte se na moje fotky, co tady mám. He hurt me when I was 7 years old. Vidíte tohoto? Ten mě zranil, když mi bylo 7. I want you to remember what he did to me when I was 7. Chtěl bych, abyste si všichni pamatovali, co mi udělal. That's what he did to me. He did that to me when I was 9. A tento mi udělal něco, když mi bylo 9. And here's what my coach did to me. And here's what my teacher toto mi did udělal to me. trenér a And we toto look můj at it, učitel. and we look at it, and we look at it. A my si prohlížíme ty obrázky. I remember what they did and it feeds my heart. A říkáme si, já si na to dobře pamatuju, co mi udělal a naplňuje to naše srdce. If I'm going to be a Jesus follower, I have to forgive. A když chci následovat Ježíše, musím odpouštět. And I have to continue to forgive. A musím odpouštět stále znovu a znovu. The reality is there are 4 levels to forgiveness. Odpuštění má 4 rozměry. The first level is I have to forgive people who have hurt me. Ta první úroveň odpuštění je, že musím odpustit lidem, kteří mi ublížili. Maybe it's your spouse. Možná váš partner. Maybe it's your boss. Možná šéf. Maybe it's your neighbor. Možná soused. Maybe it's your teacher. Učitel. Who knows? Somebody's hurt you. Někdo vás zranil. I have to choose to forgive. Já se musím rozhodnout odpustit. That's number 1. To je za prvé. But secondly, I have to forgive me for making dumb choices. Ale také musím se rozhodnout odpustit sám sobě, že dělám špatná rozhodnutí. Please don't tell anyone I made dumb choices. Nikomu to neříkejte, ale dělám špatná rozhodnutí. I see this car. Vidím auto. I want this car. Já bych ho tak chtěl. It is like, wow, I will look good in this car. Já budu vypadat dobře v tom autě. And so I show it to a couple of my friends. A tak to ukážu No, it's stupid. kamarádům. That's stupid. No. Ne, to nedělej, to je And the hloupost. mechanic, the car mechanic looks at it and he says, no, trouble, trouble, trouble. A když se na to podívá mechanik, tak řekne, s tím budou jenom problémy. I want the car. Ale já chci to auto. I buy the car. Tak ho koupím. The car now lives at the mechanic. A teď bydlí u toho mechanika. We make stupid choices. Děláme hloupá rozhodnutí. And we can't keep living in them. We have to forgive. A nemůžeme v tom pořád žít, musíme odpustit. 3. Za třetí, I think we need to forgive life because life is not fair. myslím, že potřebujeme odpustit životu, protože život není fér. I know what you men are thinking. If I could only be as handsome as he is. Já vím, že někdy si říkáte, kdybych já byl tak hezký jako tamten. Jo? Jo, říkáte si to? Jo? Wow. Why am I not so handsome? But he is handsome. Proč já nejsem tak hezký? A It's on not je. fair. To není fér. Why
why are you... Can I say why are they dumb? And I'm so smart? No, I can't say that. No, I can't say that. But why are some people so smart? Proč jsou někteří lidé tak chytří? And I'm not? A já Or ne. you're not? I am. A nebo vy nejste, já jsem. Why do they have something and I don't have it? It's not fair. Proč oni něco mají a já to nemám? To není spravedlivé. And I think there's a fourth level. A myslím si, že je tady i čtvrtá rovina. I think sometimes we have to forgive God. Myslím si, že někdy musíme odpustit Bohu. I think sometimes we feel like God has been mean to us. Myslím, že někdy se cítíme, že Bůh s námi nejedná The dobře. problem is really me, but I think God's been mean to me. Ve skutečnosti je to vina na naší straně, ale my to cítíme jako, že Bůh se nějak provinil. All of us, every one of us, have and will be hurt. It's part of life. Všichni z nás jsme byli zraněni a taky ještě budeme. To je součást života. We have wounds, and some of those are deep wounds. Někteří z nás mají hodně hluboká zranění. We have hurts, Bolesti. pain. Okay, same word, that's okay. Some more synonyms. Yeah, that's right. But if we don't forgive, Když neodpustíme, we become a toxic person. tak se v našem vnitru bude jed. And we treat other people ugly. Huh. A chováme se ošklivě k I don't have jiným time to lidem. deal with you. No, Nemám teď na tebe čas. Or I'm in Prague because it's not like Long Island. Já mám rád Prahu, protože to není jako na Long I Island. drive, Když tam jedu sometimes autem, very slow, but I někdy drive řídím because velmi of the traffic. pomalu kvůli dopravě. And this car cuts me off. A najednou mi skříží cestu auto. No problem. What are you doing? Hey! Co to děláš? And I hit the gas and I want to get around him. A já ho chci rychle předjet. And people get angry. A lidi jsou naštvaní. And I see people waving at other people, but they only raise one hand, one finger. Yeah, Já I mean, vidím, it's jak like, lidi na sebe mávají what are někdy you jenom doing? jedním prstem. Co to děláš? You go to the shop or you go to the grocery store, Když jdete do obchodu and somebody cuts you off. a někdo vás tam předběhne. So I'm going to cut them off. I'm going to get them. So we go chasing A tak after já that vezmu person. ten vozík a mám jenom v hlavě, já tě předjedu. I want that. Já to chci. I'm glad, and I've noticed in Prague, in the metro, people are so kind. Já jsem rád, že v People Praze to tak nice. není, že lidi v metru Oh, I jsou forgive you. milí. Oh, would you like my seat? Chcete si sednout, prosím. Oh, I'm glad to share it with you. How do you deal with your hurts? Jak se vypořádáváte se svými zraněními? Most of us deal with hurts, we think, by drinking poison. Většina z nás dělá tohle. Myslíme si, že když vypijeme jed, You will die. tak ten druhý zemře. If I drink the poison, you will die. Že já vypiju jed If a I on can zemře. just, Kdybych já and so I jednou drink mohl, poison. takže já piju jed I allow it to fester and grow and get bigger and bigger and bigger in my heart. a nechám, And ať I se think it's gonna rozlévá hurt you. v mém vnitru a myslím si, že proto umře někdo jiný. It doesn't work like that. Ale tak to nefunguje. Hurt people hurt people. Zranění lidé zraňují další lidi. Do you understand that? Rozumíte tomu? People that have been hurt, what do we do? Když lidi jsou zranění, We co hurt děláme? other people. Tak ubližujeme dalším. Maybe your father was very good. Možná, že tvůj otec byl velmi dobrý, Maybe your father was very bad. ale možná byl také velmi špatný. Maybe your father was abusive. Možná byl násilník. Was a workaholic. Byl workaholic. Maybe he was an alcoholic. Možná alkoholik. Maybe he was at home, but his mind was someplace else. Možná i když byl doma, tak jeho mysl byla Maybe he lived daleko. in pornography. I have no idea. Možná se zabýval pornografií. Maybe he hurt you. Možná vám ubližoval. You must forgive. It's not justice. Že to není to spravedlivé. But then I need to learn from those hurts that I will not do the same thing.
Ale z těch zranění bych se měl naučit, že nechci dělat to And sám. that's true with your mother or with your teacher or with your neighbor A or to your platí coach, o vašich with your rodičích, friends, with your coworkers. učitelích, o kolegovi, o šéfovi. I have to learn to take that Já se musím naučit to vzít and filter it through the grace of God. a profiltrovat to skrze Boží milost. When the boys were smaller and I was tiny, we would hike in the woods for maybe a week or 10 days. Když jsme byli kluci malí, já jsem byl ještě ve formě, tak jsme chodili na výlety. And we had a filter for the water. A měli jsme filtr na vodu, Because sometimes way up the water, an animal left a deposit. protože někdy někde nahoře v tom prameni tak mohli tu vodu znečistit zvířata a pak tak jsme potřebovali So you filtr, filter the water so that you're not toxic. aby jsme se neotrávili. Somewhere in your past, someone has left a hurt. Někde daleko ve vaší minulosti někdo zanechal zranění. It has to be filtered through the grace of God. Ale ta musí být profiltrována skrze Boží milost. Everyone in Long Island, everyone in Prague, Všichni na Long Islandu, everyone všichni in v the world Praze, says, pay them back, get even. na be celém mean. světě by vám řekli, vrať mu to, udělej mu to taky tak. You hurt me, I will hurt you. Ty jsi mi ublížil, já ublížím tobě. Tomorrow you'll have 2, 3 tires that are cut. I will get even with you. Zítra Tires. That's a 3. I will cut your tires in the car. Jo, Yo, zítra ti propíchnu 3 pneumatiky. Do you realize how much God has forgiven you? Uvědomujete si, kolik vám toho Bůh odpustil? 420,000 lifetimes to pay back that debt. It's impossible. Byl to dluh, který byste museli splácet 20 000 životů. To není možné splatit. You and I are like an extension cord. Tohle mám rád. all by itself, the extension cord is this a nice necklace? No. Může to být hezký náhrdelník. But the extension cord all by itself is of no good, right? This is not. What value does this have? Nothing. No value. Nemá to žádnou hodnotu. So I take my hurts and I plug it into my hurts and I pass my hurts on to everybody else. Takže já to zapnu sám do sebe a ty zranění, ta bolest, kterou mám v srdci, tak proudí ke všem ostatním. Or I take the extension cord. A nebo vezmu tu prodlužovačku and I plug it into what God has done for me. A zapojím ji do toho, co Bůh pro mě udělal. I continue to go back to God. I've forgiven you. I have forgiven you. A vracím se k tomu a říkám, I have forgiven you. který mi říká, odpouštím ti. What do you transmit? Takže co přenášíte? Why? When you and I, who have been forgiven so much. Když nám bylo odpuštěno tolik. Homework. Za domácí úkol. What? Homework for you. Pro vás. Go home today and take the whole week and make a list Jděte domů of everything that someone has done bad to you. A vyhraďte si celý týden na to, abyste vypsali do seznamu všechny věci, co vám kdy kdo udělal špatně. Write down everything in detail. Všechno. Write it down. Write everything do nejmenších down. podrobností. Put it over here. Položte to. And then take 2 weeks. A pak vám dám další 2 týdny. And write down everything you did for God. A napište všechno, co jste vy udělali Bohu. What have you done to God? Co jste udělali? But wait a minute. For this one, you don't need any help. You remember. Pro ten první seznam nepotřebujete asi pomoc, všechno si pamatujete. But against God? Ale vůči Bohu? How have I hurt God? Co jsem tak Bohu udělal? I can't think of anything. Nic mě nenapadá.
Go ask 5 or 10 friends to help you. Zeptejte se 5 přátel, aby vám pomohli. Measure the two together. This one is like this. A porovnejte si ty dva And the seznamy. one against God just grows and grows and grows. What are you transmitting? Ten vůči Bohu bude pořád růst. Co přenášíte? What you do not transform, the hurts. Pokud neproměníte ta zranění v sobě, You will transmit. You will give it out. tak budete to přenášet. We don't want to forgive. My nechceme odpouštět. I don't want to forgive. Já nechci odpouštět. I want to remember what people have done. Já si chci pamatovat, co mi lidi provedli. Sometimes in the shower, I beat them up. Někdy si to představuju, jak je tluču. God has called me to be an agent Bůh mě požádal, abych byl jeho, of grace. abych byl činitelem milosti. What do you transmit? Co přenášíte? My first year in university, Když jsem byl v prvním roce na univerzitě, the boy across the hall was this little tiny boy. tak tam byl takový malý chlapec. He was a senior last year. Byl v posledním roce, ano. He did not date. Neměl nikdy žádnou holku. He did not play sports. Nesportoval. He read books. Jenom si četl. And then he would come and say, "I'll read this book." A pak chodil za Linu a říkal, tohle si přečti. He graduated and left. A pak skončil univerzitu a odešel. He went to seminary in Chicago. A pak šel do Chicaga. And he got a job in Chicago driving a bus for the city of Chicago. A našel si práci jako řidič autobusu. And they put him in the very worst area of Chicago. A tam ho dali do nejhorší oblasti Chicaga. And he said, one day on the bus came 7 big, very bad gangs, seven boys that were terrible. A jednou do toho autobusu nastoupilo 7 takových kluků. No! A on jim říkal, zaplať, ne. For 1 week they came on and refused to pay. A celý týden chodili, nastupovali do toho autobusu a neplatili. Then they came on the bus and they stole from everybody on the bus. A pak jednou, když nastoupili, tak nejenom, že nezaplatili, ale okradli všechny ostatní v tom autobusu. He said the next time they got on the bus, I was going to defend them. I was going to beat them up. A pak si určitě říkali, tak příště, až nastoupíme, tak ještě je i zmlátíme. Don't get on my bus. Get off my bus. A on, ale když chtěli nastoupit, tak on se postavil a řekl, ty do mého autobusu nenastoupíš. They grabbed him, took him off the bus, they gave him a brain concussion, broke his arm, broke teeth, broke ribs. Oni ho vyndali, zmlátili ho, takže byl celý dolámaný. The city of Chicago went and captured the 7 boys. A těch 7 kluků zatkli. Took them to court. Šli před soud. And they were found guilty. A odsoudili je. And so my friend said, could I say something? A pak se tento můj kamarád přihlásil, mohl bych něco říct? The judge said, okay, what would you like to say? Řekl, prosím. Your Honor, would you add up all of their years of sentence and I will serve all of their sentence? Mohl byste prosím sečíst všechny ty rozsudky a já bych šel do vězení místo nich. The judge said, you've had a brain concussion. That's stupid. Ale soudce řekl, tak vy máte poraněný mozek, to, co říkáte, je hloupost. No one's ever done anything like that. Nikdo nikdy nic takového neudělal. But Your Honor, Jesus Christ did that for me. Ale ten kluk řekl, Ježíš Kristus to udělal pro mě. And so to the court he shared about how Christ died and forgave. A tak jim vydal svědectví o tom, co Kristus pro něj udělal. Judge said no. Ale soudce řekl ne. Your Honor, what? Tak ctihodnosti ještě můžu něco, tak prosím. Would you require those boys to meet with me 1 day a week for 1 hour? Mohl bych se setkávat s těmito lidmi v tom vězení na hodinu týdně? Okay. Můžete. 1 boy became a Christian. Jeden z nich se stal křesťanem. 3,
4, 5, 6 of the 7 boys became Christians. 6 z nich se stalo křesťany. If it had been me, I Kdybych to byl probably já, would have said, throw them under the bus and let the bus back up over and over and over. já bych možná řekl, hoďte je po ten autobus, ať po nich jezdí. But Jesus Christ said, I have forgiven you more than you could ever pay back. Ježíš Kristus řekl, já jsem vám odpustil víc, než by kdokoliv z vás mohl kdy splatit. It's not easy, it costs a lot. Není to jednoduché, hodně to stojí. It doesn't seem fair, it doesn't seem right. Není to spravedlivé, není to v pořádku. But when I'm plugged into the source of God's grace, Ale když já jsem napojen na zdroj Boží milosti, I transmit God's grace. tak já Boží milost taky přenáším. I'll pay you back. Já ti to všechno I'll pay you vrátím. back everything. How stupid you are. Jak You will jsme not. hloupí. You cannot. Není to možné, nemůžete. Why are you holding things against other people? Proč v sobě zdržujete věci proti jiným lidem? Forgive. Odpustěte. That's Jesus' way. To je, jak to dělá Ježíš. Thank you so much. Děkuji.